Naším úkolem teď bude vytvořit negaci z implikace. Jestliže budete plně pracovat, dostanete koláče. Jestliže budete plně pracovat, to je předpoklad. Jestliže budete plně pracovat, dostanete koláče. Dostanete koláče. A to je závěr. Takže předpokladem je tedy, budete plně pracovat, to je výrok, který se označím jako A. A ten implikuje výrok B, že dostanete koláče. Že dostanete koláče. Tak. A teď tedy ty možnosti, které můžou nastat. Když máme implikaci A implikuje B. Máme vytvořit negaci. Že? Takže na úřad se můžeme ale podívat na ty případy, kdy tato implikace platí. My jsme se jimi zabývali v předchozím videu. Takže pokud máme, že pravda implikuje pravdu, to znamená, budeme plně pracovat a dostaneme koláče, pak ten výrok platí. Podobně ten výrok platí, pokud neplatí předpoklad. To znamená, že nebudeme plně pracovat. Pokud nebudeme plně pracovat, to už je celkem jedno, že celkem jedno je, jestli potom ten závěr platí nebo ne. To znamená, buď nula implikuje nulu, to znamená, nebudeme plně pracovat a nedostaneme koláče. Pak ten výrok také platí. Ale ten výrok platí, ta implikace platí, ale i tehdy, když platí předpoklad, ale i tak, a teda neplatí předpoklad, ale platí závěr. To znamená, když budeme plně pracovat, ale nebudeme plně pracovat, ale dostaneme koláče. To znamená, my jsme sice plně nepracovali, ale i tak nám ty koláče byly dány, tak přesto tak i tak ta implikace platí. Mohli bychom to taky rozdělit tedy na tyhle ty tři případy bychom říct, že když máme jedna implikuje jednu, tak vlastně ten slib byl dodržen. Oni nám řekli, že jestliže budeme plně pracovat, dostaneme koláče, my jsme plně pracovali, opravdu jsme je dostali. Nula implikuje nulu, je, že nám sice někdo řekl, že jestliže budeme plně pracovat, dostaneme koláče, a my jsme koláče ani nechtěli, tak jsme se ani nesnažili, takže nebyl důvod nám je dávat. Ten výrok ale byl splněn, nebo nebylo porušeno, že jo, protože my jsme nepracovali. A v posledním případě my jsme také nepracovali, ale ten, kdo nám ty koláče slíbil, byl dobrodinec a i přesto nám je dal. V těchto případech výrok platí. Kdy ta implikace neplatí, je v případě, ta implikace neplatí je v případě, že platí předpoklad a neplatí závěr. To znamená, pravda implikuje nepravdu. Pravda implikuje nepravdu. To znamená, my jsme plně pracovali, ale ty koláče nám nikdo nedal. Koláče nám pak nikdo nedal. No pak tedy je něco špatně a ten výrok, který tady byl řečen, neplatí. Ten výrok neplatí. No, takže v tomto případě musí ta negace být pravdivá. To znamená, předpoklad má platit, jak vidíme, předpoklad platí, zatímco závěr neplatí, závěr je nula, neplatí. Takže mohli bychom to formulovat jako, když má předpoklad platit, to znamená, budete plně pracovat, platí. To znamená, budeme plně pracovat, nebo třeba pracovali jsme plně, podle toho, kdy to říkáme, a teď má ten závěr neplatí, to znamená, a přesto nedostaneme koláče. A přesto nedostaneme koláče. Nedostaneme koláče. Takže negací toho zadaného výroku, jestliže budete plně pracovat, dostanete koláče, je výrok. Budeme plně pracovat a přesto nedostaneme koláče.